Úplně první asi začneme tím, co vás čeká. Finsko, jak těžký to je soupeř pro vás, který na tomhle turnaji ještě nestratil ani bod? Tak koukal jsem na jejich výsledky a podle výsledků asi hráli parádně, ale my jsme v sezóně dokázali hodněkrát porazit, takže si na ně budeme věřit. A vlastně i poslední zápas přípravný v Třinci jsme porazili, takže budeme mít sebevědomí, ale ještě jim přijeli nějaký hráči z Ameriky nebo z Finska, co vypadli z playoff, takže budou mít ještě lepší tým. Ale my se na ně připravíme, uděláme nějaký video a zvládneme to. V čem ten soupeř bude nejvíc nepříjemný podle vás? Myslím si, že mají hodně dobrý individuality, mají hodně šikovných útočníků, takže na to si musíme dát pozor a taky jsem koukal, že mají výborné přesilovky. Takže hlavně musíme zlepšit tu naši disciplínu. Myslím, že jsme nejhorší tým v tomhle na mistrovství, takže určitě nesmíme být na trestný lavici. Ono se říká, že soupeř do playoff se nevybírá, ale přece jenom radši byli byste radši za Slovensko třeba nebo za Švýcarsko. A tak říká se, že pokud chceš vyhrát, tak musíš porazit všechny, ale asi bychom byli radši za ty Slováky nebo někoho takového, ale prostě takhle jsme si to uhráli, takže teď se s tím musíme vypořádat a zvládnout to. Měli jste v hlavách nějak, jaký výsledek vás vlastně posune na jakého soupeře? My jsme tohle, samozřejmě jsme to věděli, že musíme vyhrát, aby jsme mohli jít z druhého místa a šli bychom, myslím, na Slováky. Ale zase nějak, myslím, jako nás nesvazovalo, že bychom jako pak byli víc nervózní nebo takhle. Myslím, že ne. Ten zápas začal výborně vlastně vaším gólem. Jak se obránce vůbec dostane do samostatného úniku? Tak my jsme měli vlastně výhodu, že my jsme měli přesilovku, takže jsem si mohl víc dovolit, že jsem věděl, že když ztratíme puk, takže z toho nic nemůže být. A jak nás tam bylo 6, tak jsme si posouvali pořád puky a jak jsme si to posouvali, tak jsem se najednou objevil sám před bránou a už jsem věděl, co udělám a vyšle to. Věděl jste, jak tu situaci vůbec řešit? Přece jenom ono se to často nestává, aby obránce jel sám na brankáře. Tak myslím, že já jsem spíš ten útočný titul si rád zaútočí, takže vlastně i na tréninku tohle zkoušíme, ale hned jsem věděl, co budu dělat a bylo to dobrý. Potom ta situace už vypadala celkem beznadějně, vy jste prohrávali 2-3 a k tomu, abyste skončili druzí, vám scházeli 3 branky a nakonec jste se dokázali dostat do toho vedení 4-3 a pak se to nějak zlomilo, pak 2 minuty před koncem jste o ten náskok přišli. Už jsme mysleli, že to udržíme, protože jsme to drželi dlouho, hráli jsme dobře, hlavně bojovali jsme, bylo tam nasazení, ale pak přišla zase individuální chyba, které nás na tomhle turnaji srážejí a bohužel přišla i dneska 2 minuty před koncem a bohužel z toho byla prohra. Vy jste říkal, že jste to chtěli udržet, to vedení 4-3. Každopádně, kdybyste vyhráli o 2 branky, tak skončíte druzí. Jak to bylo nastavené v té hlavě? Vyhrát jakýmkoliv způsobem nebo zkusit ještě vyhrát o ty 2 góly? Hlavně jsme chtěli teda vyhrát a asi kdyby byla nějaká minuta do konce, tak bychom možná ještě odvali golmana nebo to. Ale pak vlastně jsme dostali na 4-4 a chtěli jsme aspoň to vítězství, protože výhra nad Ruskem to je vždycky jako nejlepší výhra. Takže jsme vlastně zkoušeli bez golmana hrát i v prodloužení 5-3, ale bohužel jsme to nedali a pak jsme neproměnili ještě jednu velkou šanci a pak jsme dostali gól.